toto je tutoriál na parkour BMX, takže ten témat je, že budeme skákat na BMX jak na různých skoukánkách a prostě ve street, no. A parkour, že budeme skákat přes různé překážky. Akorát, že teď nemám ten program nemám počítač vlastně. A takže to budu bez stříhání, to se strašně na to omlouvám, a za tu kvalitu taky. A teď si ukážem něco. Co jsem teď vymyslel? Řekněme před půl hodinou. Sledujte. Ten dopad, ten je takový jakoby strašně slabý. Když on se od toho kola odrazí, tak je vlastně pon. Prdele. Já jenom zkouším tu trať, jestli by to šlo schválně. Ale myslím si, že by to moc jakoby nešlo, no. Teď to začíná. Dobrý, ne? Teď vyjedem nahoru. Máme vyloženě na to už jenom, řekněme 2 minuty, 3. Na ten BMX. Já jsem to rozdělil na 10 minut všechno. 5 minut BMX a 5 minut parkour. Jo. To nepochopím tohle. To by se normálnímu člověku nestalo tohle. Můj bratr říkal, ten to dohrál a můj bratr říká, že ta třetí postava je nejlepší, ale mu na to nevypadá. Přeskočili auto a si myslím, že by nás za to asi policajti nepochválili. Jen tady jumpeme. Ale tak hra je hra, pokud vím. A všiml jsem si, že to je taková nevýhoda. Vidíte to?
Tak, to je konec tutoriálu na BMX, teď to bude vlastně 2 díly v jednom. A teď se přepneme na parkour. Ten parkour bude o 20 minut, o 20 sekund víc. No, skončili to. Tak. Co myslíte, že dám? Ovšem, že dám tohle. I ty schody patří do parkouru. Toto bych jenom v podstatném světě bych to jenom přeskočil. A to je jako malina. Já bych se rychle potřeba dostat na silnici, bych vám něco ještě ukázal. I přes silnici. Super. Krása. Teď se koukejte. To mě strašně baví tohle. Líbí se mi na tomto. Jsem udělal salto přes auto, ale trochu nevyvedeně. Jednou se mi moje podařilo na nohy. Teď se mi to podařilo, si myslím. Máme ještě dokonce 2 nebo 3 minuty zase. A doufám, že ten tutoriál se vám trochu líbil. Já jsem na ten tutoriál nahrál pro pobavení, ne zmachrovanosti nebo takovýhle. Teď mimo ten tutoriál, já skáču parkour půl roku. Natočil jsem s kámošem video a hned do toho hrotil jeden blbeček, můj kamarád, že to je trapný na takové kraviny. A potom jsem napsal po to video, že to jsou jenom začátky a on to asi nepochopil a on hrotí do všeho takhle. No a teď se vrátíme k GTAčku. To bylo aromatější. Teď si zaplavem. Poslední minuta 20 sekund. 18 možná, ale to je prostě poslední minuta 20 sekund. Pojďme si užít tohoto videjko naplno. Tak. Tak dáme nějakou bitku. A nějaký exekutor vidím. Sráč mi napál. 13. Celá minuta. To je blázen, teď vidíte. Nejvíc mě baví to. Máme hvězdičku, by to bylo atraktivnější.
poslední 10 sekund. Teď se s váma rozloučím. To je... To se já teď raduju. A nashledanou.